Tak jo, tak já se omlouvám za veškeré technické nesnáze a dovolím si začít. Já jsem na dnešní setkání slíbil téma, které se bude týkat molekulární konvergence. A takový podtitul jsem tomu dal od genotypu k fenotypu, protože to, myslím si, nejlíp vystihuje vlastně to, čím se v tom našem výzkumu zabýváme, a k čemu já bych teď chtěl dát nějaký teoretický úvod. Já se předem omlouvám, pokud ta přednáška bude trošičku zeširoka, je mi jasné, že mezi vámi jsou velice poučení posluchači, nicméně bylo mi řečeno, že ta přednáška je primárně pro středoškolské studenty, čímž pádem je docela možné, že se najdou nebo větší část posluchačů třeba bude potřebovat nějaký základ dovysvětlit. V případě, že by to bylo až moc triviální, tak se samozřejmě budu vděčný za komentáře i v průběhu přednášky. Úplně na úvod, samozřejmě evoluce je nějaká změna v čase. Ta změna se může týkat samozřejmě celých organismů, to znamená toho, jak třeba ztrácejí nebo naopak získávají různé fenotypové znaky. Nebo se může tím fenotypovým znakem stát nějaká molekula, řekněme nějaký protein, které stejně tak jako celé ty organismy získávají nějaké vlastnosti nebo ty vlastnosti naopak ztrácí. Samozřejmě evoluce, tak jak ji vlastně popsal nebo navrhl Darwin, tak je právě tou změnou v čase s modifikací, kdy v průběhu toho přírodního výběru se vlastně postupně akumulují adaptace, které pomáhají těm organismům lépe přežít v tom prostředí, v kterém žijí. Takže já jsem si dovolil zařadit takové klišé, že nic v biologii nedává smysl, aniž je to vysvětleno z pozice evoluce. A toho my právě můžeme využít. A já bych tu přednášku vlastně chtěl koncipovat tak, že se budeme bavit nejenom o tom, jaké teoretické poznání nám ta evoluční biologie nabízí, ale hlavně bych chtěl nějakým způsobem vyzdvihnout, že to má i praktické přínosy. Tady, když se budeme bavit o tom, proč je to celé vlastně důležité, tak nám to jednak dává nějaký vhled do toho, proč některé organismy, které jsou si blízce příbuzné, mohou vypadat velice různě. Ku příkladu indický slon je, nebo byl blízce příbuzný mamutovi, ale ty zvířata vypadala úplně jinak. Ale zároveň, a to je možná pro tuto přednášku důležitější, nám to umožňuje i vysvětlit, proč některé organismy vypadají nebo fungují podobně. A to i přesto, že v některých případech nejsou filogeneticky příbuzné. To znamená, nejsou z jedné filogenetické větve, ale můžou reprezentovat tak vzdálená zvířata, jako třeba vlka a vakovlka. Dokonce, a to je právě to prakticky využitelné, ta evoluční biologie nám dává možnost nahlédnout do toho, proč některá zvířata přežívají a některá naopak nepřežívají, což může být důležité třeba ve vztahu k infekčním chorobám. Já jsem to tady ilustroval obrázkem hýle rudoprsého nebo mexického, jak chcete, což je severoamerický pěvec. Já jsem na něm pracoval ve Spojených státech a to je vlastně docela zajímavý modelový druh, protože zhruba v 90. letech se tam rozšířila v populaci toho hýla rudoprsého infekce mykoplazmy, která postupně vlastně zdecimovala populace napříč celým severoamerickým kontinentem a ukázalo se, že skutečně někteří ptáci na tu mykoplazmu reagují výrazně lépe než jiní a došlo tam k nějaké evoluci tolerance k tomu patogenovi. Takže skutečně pokud rozumíme vlastně té evoluci genů, které zodpovídají za rezistenci vůči infekčním chorobám, tak můžeme ve výsledku predikovat i budoucí ztráty
třeba na populacích a podobně. Teď ty organismy mezi sebou mají celou řadu různých interakcí. Já jsem si tady vypůjčil obrázek z jedné evoluční učebnice. Ty některé samozřejmě interakce jsou pozitivní, ať už se týká třeba nějakých mykorizních vztahů nebo naopak nějaké kooperace. Jiné vztahy jsou antagonistické a mezi těmi antagonistickými vztahy má právě takové zvláštní místo parazitace. Jo? My ty vztahy opravdu dělíme z hlediska efektu vlastně těch dvou partnerů na fitness a ve chvíli, kdy ty vztahy jsou oba pozitivní, že jo, tak tomu říkáme mutualismus, což by byla třeba ta mykorýza. V případě, že ten vztah je z jedné strany neutrální, z druhé pozitivní, tak by to byl komenzalismus. Ale to, co nás v průběhu této přednášky bude zajímat, tak jsou právě ty antagonistické vztahy, kam patří třeba predace, a nebo parazitismus. A ten parazitismus má oproti jiným ekologickým interakcím antagonistickým tu zvláštnost, že ty dva partneři vlastně žijí v těsném fyzickém kontaktu. A díky tomu těsnému fyzickému kontaktu právě může docházet k velice intimní koevoluci mezi těmi dvěma partnery, která je výrazně silnější než v případě jiných antagonistických interakcí, jako je třeba právě ten parazitismus. V důsledku toho vlastně může docházet k efektu, kterému říkáme kospeciace. To znamená, to je situace, kdy v důsledku speciace hostitele, to znamená z jednoho druhu hostitele vzniknou dva druhy dceřiné toho hostitele, tak může docházet také ke speciaci toho parazita. To znamená z jednoho druhu rodičovského toho parazita vzniknou dva druhy dceřiné toho parazita. No a v tom případě by vlastně ty filogenetické stromy těch hostitelů a parazitů měly vypadat analogicky. Jo? Když bychom si je dali nalevo jeden strom, třeba hostitele, a napravo druhý strom, třeba parazita, tak by vlastně se měly navzájem zrcadlit, což vidíme tady na tom obrázku úplně vpravo. Nicméně, nebo respektive takto. Takové případy existují, ku příkladu, když se podíváme do oblasti virů, tak třeba cytomegalovíry mezi primáty velice věrně kopírují filogenezi těch hostitelů. Nicméně může se stát, že ty filogenetické stromy úplně věrně toho parazita, úplně věrně toho hostitele nekopírují. A to nastává ve chvíli, kdy ten parazit vlastně přeskočí z jednoho hostitele na jiného hostitele. To znamená, jako kdyby kolonizuje novou niku. Jo? Pokud bychom zůstali v té ekologické terminologii, tak ten hostitel je pro toho parazita nějaká nika. No a ve chvíli, kdy se tomu parazitu podaří proniknout vlastně do nového druhu hostitele, tak se tomu hostiteli samozřejmě musí přizpůsobit. No a to akceleruje evoluci, což konec konců teď zrovna aktuálně velice dobře pociťujeme na virech SARS-CoV-2, které způsobují COVID-19. A už během loňského roku vlastně vycházely práce, které nějakým způsobem mapovaly evoluci různých strukturních proteinů toho viru. A vlastně ukázali, že tam dochází k velice silné selekci právě na ty geny, které interagují na tom rozmezí toho hostitele a parazita. To znamená, ten virus má nějaký spike protein, kterým se váže na receptor ACE2 toho hostitele. No a právě v tom spike proteinu dochází k nějakým jako adaptačním změnám, které umožňují tomu viru pronikat do nového hostitele. No a co je pro zbytek naší přednášky docela zajímavé, je, že tam patrně dochází k nějakým konvergentním změnám. To znamená, ten nový
SARS-CoV-2, který není úplně blízce příbuzný tomu původnímu SARS-CoV, tomu původnímu SARSovému viru, tak tou interakcí s tím novým hostitelem, což je opět ovšem člověk v tomhle případě, tak akumuloval různé změny, které mu umožňují optimálně se vázat právě na to lidské ACE2. To znamená, na straně toho parazita, v tomto případě teda viru, my máme docela dobrou informaci o probíhající konvergentní evoluci. No a protože existuje koevoluce nejenom teda mezi celými druhy, ale i mezi molekulami, tak my můžeme tuto evoluční informaci využít. Ku příkladu to sloužilo k navržení léčiv, které by mohly interferovat se signálními drahami, které právě jsou v koevoluční interakci s tím proteinem ACE2, s tím lidským. To znamená na základě znalosti vlastně koevoluce mezi molekulami v tom hostitelském druhu, což je tady člověk, tak se podařilo vytipovat signální dráhy, které by mohly nějakým způsobem modulovat tu interakci mezi tím virem a člověkem. Takže skutečně jako tato znalost té koevoluce může mít velice silný potom aplikační potenciál, pokud ji umíme využít. S ohledem na to zase, že je to primárně středoškolská přednáška, tak já jsem si dovolil sem zařadit takové obligátní molekulární schéma, že jo, je to shrnutí dogmatu molekulární biologie, kdy vlastně ta dědičná informace, ten genotyp, což je vlastně to, co je kódované v DNA těmi čtyřmi typy bazí, tak to je transkribováno do RNA jednovláknové a následně se to potom promítá do sekvence aminokyselin v jednotlivých proteinech, které z hlediska této přednášky pro nás budou představovat vlastně ten fenotyp toho hostitele. Teď je potřeba se zamyslet, jestli DNA tvoří skutečně nějaký plán. Jo, když budu stavět letadlo, tak samozřejmě to letadlo, ten plán je zmenšenina toho letadla. Jenomže takhle DNA nefunguje. Ta DNA funguje spíš trošku jako nějaká kuchařka. To znamená, v té kuchařce je napsaný nějaký recept, v našem případě je to teda sekvence těch bází, tak jak se opakují adenin, tymin, guanin a cytozin v DNA toho, řekněme, hostitele. No a podle toho, jak jdou za sebou, tak z toho receptu je vlastně uvařený ten protein, což může být v té kuchařce potom nějaký třeba šlehačkový dort. No a ve chvíli, kdy ovšem v té kuchařce dojde záměrně či nezáměrně k nějaké změně, tak se může stát, že místo šlehačkového dortu vanilkového vyjde třeba čokoládový. No a přesně to je základ vlastně těch mutací, které se akumulují v hostitelské DNA. Přičemž vlastně v průběhu kopírování té DNA, čemu říkáme teda replikace, dochází k poměrně častým náhodným chybám. V případě, že používáme nějakou laboratorní polymerázu, ten enzym, který tu replikaci teda provádí, je polymeráza, v případě, že v laboratoři používáme polymerázu, tak ty záměny jsou častější, to znamená, odehrávají se někdy jednou za 10 000 doplněných bazí, 20 000 skoro. Nicméně ve chvíli, kdy se bavíme o teda živých obratlovcích, tak tam ty záměny, náhodné chyby jsou výrazně méně časté, protože ty polymerázy mají lepší teda proofreadingovou aktivitu, opravují se. Nicméně i tak každé dítě, které se vlastně narodí, tak si v průměru nese nějakých 60 bodových mutací.
A teď je otázka, jestli těch 60 bodových mutací na nového jedince, řekněme v té germinální linii, je nějakým způsobem problematických. Jaký efekt to má vlastně na tu fitness toho jedince? To znamená, jestli to nějakým způsobem ovlivňuje přežívání, reprodukci, jestli to má efekt negativní, neutrální nebo pozitivní. Já nevím, možná asi v tom publiku, které jsem viděl, tak nemá cenu se ptát. Vy asi většinou víte, že ten efekt většiny těchto mutací tak je spíše neutrální, případně negativní, slabě negativní. Velice výjimečně se stává, že ta mutace má nějaký pozitivní efekt. Co je podstatné, je, že ty mutace se můžou nějakým způsobem akumulovat a potom vlastně ovlivňovat nejrůznější procesy při tvorbě toho fenotypu. To znamená, nejedná se jenom o změny struktur těch výsledných proteinů, o kterých já ale tady v té přednášce budu mluvit nejvíc, protože vlastně se jedná o jevy, které se dobře studují. Ale zrovna tak ty mutace mohou ovlivňovat třeba stabilitu RNA, mohou ovlivňovat alternativní splicing a tak podobně. Ale z hlediska této přednášky pojďme zůstat u té jednoduché verze, kdy změna v DNA nějakým způsobem zasazená do kodující sekvence ovlivňuje teda fenotyp toho proteinu. Z hlediska organismu tím fenotypem nebo tím projevem vlastně toho molekulárního fenotypu je rezistence vůči parazitům. A tady je potřeba si říct, že v průběhu té antagonistické interakce se ten fenotyp toho hostitele samozřejmě přizpůsobil, adaptoval se na fenotyp toho parazita a naopak. A to my si můžeme demonstrovat na příkladech, nejrůznějších příkladech. Jedním z takových jako skutečně pěkných je tady ten vodní plš, který žije v jižní nebo mimo jiné v Jižní Americe a taky na ostrovech v Karibiku, kdy vlastně se ukázalo, že ta míra obrany toho hostitele proti tomu parazitu přesně odpovídá tomu, jak ten parazit odpovídá vlastně na ty imunitní složky, kterými se ho ten hostitel pokouší zničit. Ten plš napadený motoricemi, schistozomami, které konec konců jsou potom dál přenosné i na člověka a způsobují poměrně vážné infekce, tak se proti těm motoricím brání produkcí reaktivních kyslíkových radikálů. A ty kyslíkové radikály je samozřejmě pro něj náročné produkovat, to znamená v prostředí, kde ty paraziti nejsou příliš škodlivý, tak tam je pro toho plže vlastně adaptivně výhodnější produkovat těch kyslíkových radikálů spíše menší množství. A tak je tomu přesně na těch ostrovech v tom Karibiku, kde vlastně ti plži produkují těch kyslíkových radikálů výrazně míň. A tím pádem je nižší selekční tlak na toho parazita produkovat antioxidanty, které detoxifikují tyhle ty kyslíkové radikály. V důsledku čehož jako ta antagonistická interakce je slabší. Nicméně na jihoamerickém kontinentu tam je tomu jinak. Tam vlastně ten plš produkuje velké množství těch kyslíkových radikálů, čímž nutí toho parazita produkovat velké množství vlastně těch antioxidantů. Jo? Čímž pádem ve chvíli, kdyby jsme provedli, nebo tak, jak to tady bylo uděláno v tom výzkumu, který tady zmiňuji, tak vlastně byly provedeny experimenty, kdy toho hostitele kontinentálního se pokoušel, nebo byl experimentálně nakažený parazitem z těch ostrovů.
A ten parazit v tom kontinentálním hostiteli neměl šanci vlastně se uchytit, ne, neměl šanci toho hostitele kolonizovat. Zatímco naopak parazit kontinentální hravě překonal vlastně tu imunologickou obranu toho ostrovního hostitele. Adaptace. A vlastně odpovídá to tomu schématu těch pomyslných závodů ve zbrojení mezi tím hostitelem a tím parazitem. No a asi takovým jako nejslavnějším příkladem vlastně koadaptace hostitele a parazita, tak je vlastně králík evropský vysazený v Austrálii, který byl nebo do populace těch králíků, kteří byli vypuštěni v Austrálii, rozšířili se tam, přemnožili se tam, tak v 50. letech 20. století byl introdukovaný virus myxomatózy, který vlastně způsoboval výraznou mortalitu u těch králíků. Ta mortalita zpočátku byla opravdu ohromná, byla dosahovala až takřka, ale opravdu jenom takřka, 100%. Nicméně ten úspěch tady té akce, kdy se pokoušeli toho králíka eradikovat, netrval dlouho. A ta mortalita v důsledku toho patogena postupně začala klesat, až se ustálila na nějakých 70%. Což 70% není špatných, ale skutečně to nevede k eradikaci škůdce, jako je ten králík v tom ekosystému té Austrálie. Co je důležité pro nás je, že ta mortalita měla dvě složky, jo? Nebo respektive ta virulence, jak bychom tomu spíš říkali, tak měla dvě složky. Jednak to byla komponenta virulence, za kterou skutečně mohl ten virus. A jednak to byla komponenta virulence, za kterou ovšem mohl imunitní systém toho králíka. No a výzkum vlastně ukázal, že ten virus se tomu hostiteli přizpůsobuje samozřejmě výrazně rychleji, než se hostitel přizpůsobuje tomu viru. Ten virus má výrazně kratší generační dobu, takže k těm adaptacím tam dochází rychleji, má těch virů je daleko větší množství, takže zase je tam daleko větší potenciál pro rychlou adaptaci. Nicméně po čase, po 5-10 letech, i ten králík začal nějakým způsobem se adaptovat na ten virus, takže ve výsledku došlo k tomu snížení té virulence. Důležité na tom je, že ten parazit s tím hostitelem vlastně má společné zájmy. Pokud by totiž ten parazit infikoval a skutečně zabil všechny jedince toho hostitelského druhu v dané populaci, tak by samozřejmě neměl kde se dále rozmnožovat a tím pádem by došlo k vymření i toho parazita. Takže vlastně tou strategií toho parazita není úplně vyhubit toho hostitele a tím pádem tady muselo nutně docházet k selekci na klesající virulenci. Vlastně úplnou novinkou je studie genomická, která otevřela vhled do adaptace toho hostitele na toho parazita. Vlastně těm autorům se podařilo nazbírat historický materiál, který měli genetický teda, který osekvenovali genomy těch historických králíků, kteří se v Evropě i v Austrálii vyskytovali ještě před vysazením toho viru. A potom to srovnali se současnými králíky. A vlastně na základě porovnání genetických distancí mezi těmi vlastně tou historickou populací a tou současnou populací
napříč jednotlivými geny v celém genomu, tak se jim podařilo vytipovat vlastně místa v tom genomu, kde došlo k rozrůznění. Jo? To znamená konkrétní místa v genomu, ve kterých se ti stávající, ty současní králíci, liší od těch historických králíků. No a zjistili, že mnohé teda ty geny, které jsou, nebo kde asi došlo k té adaptaci, tak jsou nepřekvapivě imunitní geny. Ale co bylo překvapivé, nebo co bylo docela zajímavé, bylo, že u různých populací králíků došlo paralelně k velmi podobným genetickým změnám. To je důležité, protože to ilustruje vlastně omezenost těch přizpůsobení, která jsou těm hostitelům dostupná. V podstatě ta myxomatóza nebyla vypuštěná jenom v Austrálii, ale v těch 50. letech toho 20. století se pokoušeli stejným způsobem eradikovat i králíky ve Francii. A ta infekce se rozšířila potom i do Británie. To znamená, nezávisle na sobě ve třech různých populacích těch králíků se akumulovaly změny, které vlastně snižovaly postupně virulenci té myxomatózy vůči těm králíkům. A vlastně ve všech těch populacích došlo k adaptaci jednak v genech pro interferon alfa, což je důležitý antivirový cytokin. Potom tam docházelo teda k adaptaci na úrovni MHC glykoproteinu první třídy, což jsou vlastně struktury, které prezentují antigeny té buňka. No a pak vlastně další změny byly například v FC receptory, které vážou vlastně protilátky na povrchu třeba B buněk nebo na povrchu, já si přesně nejsem teda jistý, kde tady ten konkrétní FC receptor je exprimovaný, ale můžou to být třeba bazofily, mastocyty. No a celkem zajímavé je také to, že vlastně v 90. letech se ve všech těch populacích toho králíka rozšířil nová virová infekce. Došlo tam k pandemii RHDV viru, což je hemoragický virus králičí. A ten virus má trošku jinou strategii a ukázalo se, že vlastně ta pandemie tímhletím virem vlastně jako kdyby částečně negovala tu selekci, která předtím proběhla, tu adaptaci na ten králičí myxomatózní virus. To znamená třeba v případě toho interferonu alfa anebo toho FC receptoru, tak došlo vlastně k poklesu frekvencí těch alel, které původně byly pozitivně selektované v důsledku toho myxomatózního viru. To znamená, tohleto docela pěkně, tak jako jsme si předtím ukázali tu konvergenci na straně toho parazita, tak tohleto je příklad, který docela pěkně ilustruje paralelní evoluci na straně toho hostitele a ilustruje opravdu tu omezenost vlastně těch cest, kterými se ten hostitel může dostat k té obraně proti tomu parazitovi. Teď, když se zamyslíme, jakým způsobem se ale můžeme dozvědět, že nějaké místo v genomu hostitele je důležité pro obranu proti parazitovi, tak pokud nemáme přístup k nějakému historickému materiálu, který bychom mohli srovnat, tak ta naše situace není úplně zářivá. Jedna možnost, jak můžeme poznat na mezidruhové úrovni, co je v tom genomu hostitele důležité, kde dochází k těm adaptacím, tak je QTL mapování, to znamená mapování kvantitativních nebo lokusů, které podmiňují kvantitativní znaky.
Ale to je samozřejmě možné jenom tam, kde se jedná o blízce příbuzné druhy. A já bych to tady chtěl ilustrovat na příkladu dvou druhů myší. Jedna z nich je myš domácí, která je silně susceptibilní, náchylná, chcete-li, k Yersinie pestis, což je bakterie, která způsobuje mor. To znamená, naše myš domácí je k moru vysoce citlivá a ten mor tam způsobuje víc než 90% mortalitu. A potom druhý druh hostitele, příbuzný, je myš středomořská, Mus pretus, která je naopak k tomu moru poměrně dost rezistentní. A ta myš středomořská přežívá vlastně infekci stejnými dávkami těch bakterií Yersinia pestis ve více než 70% případů, takže opravdu je silně odolná, což tady můžete vidět i na těch mortalitních křivkách na tom grafu, kdy ten mus pretus přežívá, zatímco u té mus musculus dochází postupně k umírání v průběhu té infekce. Teď to QTL mapování funguje tak, že my si vezmeme vlastně dva jedince z těch dvou různých druhů, skřížíme je a získáme vlastně hybridní potomstvo první generace. A to hybridní potomstvo první generace, z toho vybereme samice a ty samice potom nakřížíme se samci toho náchylného druhu. Jo, toho susceptibilního druhu. Čímž pádem získáme hybridy druhé generace. A celé to QTL mapování ovšem předpokládá, že já jsem schopný detekovat, které části genomu těch hybridů pocházejí z jednoho rodičovského druhu a z druhého rodičovského druhu na základě nějakých druhově specifických genetických markerů. Ta studie, kterou já tady prezentuji, tak je trošku starší, takže těch genetických markerů nebylo úplně mnoho, bylo jich nějakých 700. A nicméně podařilo se díky nim v hrubých rysech rozčlenit celý vlastně ten myší genom do nějakých segmentů, které bylo možné potom přisoudit buď to teda té myši domácí, nebo naopak té myši středomořské. No a ve chvíli, kdy ti výzkumníci takhle získali to hybridní potomstvo té druhé generace, ty F2 hybridy, tak na nich mohli vlastně testovat ten fenotyp. V tomhle případě je teda fenotyp ta rezistence proti bakteriím Yersinia pestis. No a přišli na to, že vlastně ve vztahu toho hostitele k tomu parazitovi jsou důležité, nebo nejvíce důležité, nějaké tři hlavní genomické úseky, které označili Yersinia pestis resistance locus 1, 2 a 3. Jsou to nějaké širší opravdu genomové segmenty, na kterých je větší množství genů. Nicméně to porovnání vlastně s myším genomem ukázalo, že za tu rezistenci těch myší k moru mohou s největší pravděpodobností kombinace nějakých antimikrobiálních peptidů, změny v cytokinech, to znamená variabilita například v interleukinu 6, potom rozdíly v některých důležitých receptorech vrozené imunity, jako je například Toll-like receptor 4. Zase tady máme vlastně variabilitu v interferonech, to znamená signálních molekulách, no a potom třeba v jejich v cytokinových receptorech nebo v nod-like receptorech, co jsou taky receptory vrozené imunity. No a když se to vlastně rozčlení na základě vlastně reprezentace podílu těch genomů jednotlivých druhů nebo těch dvou druhů v těch hybridech, tak nám vlastně vyjde takováhle pěkná kvantitativní škála, která ukazuje nějaký aditivní efekt těch jednotlivých genomových segmentů na rezistenci toho hostitele
vůči parazitovi. To znamená, tady na té levé straně máme čistě genom myší domácí, úplně napravo máme čistě genom myši středomořské a vidíte, že když je v tom genomu, nebo čím víc je v tom genomu teda zastoupeno těch jednotlivých lokusů zodpovědných za rezistenci vůči tomu parazitovi, tím je skutečně, tím skutečně ta myš lépe přežívá tu infekci těmi bakteriemi Yersinia pestis. Problém je, že tenhle typ vlastně QTL mapování nejde dělat u druhů, které jsou si víc vzdálené, to znamená, jsou si vzdálené do té míry, že nejsou schopné se křížit a to je po hříchu většina druhů. To znamená, jakým způsobem my můžeme přistoupit k hledání rezistentních nebo oblastí genomu, které jsou zodpovědné za rezistenci vůči parazitům ve chvíli, kdy se nám ty genomy liší víc, než se liší ty genomy těch dvou například myší. Tady je jenom taková jako stručná informace o tom, jaké divergence si v těch genomech zhruba máme představovat. Patrně víte, že lidé jsou si z více než 99% geneticky identičtí, to znamená, ta variabilita mezi lidmi je skutečně malá, zabírá asi, řekněme, žádná celá 5% toho lidského genomu. Velice příbuzní jsou nám šimpanzi, to znamená, ta podobnost je tam více než 98%, nicméně šimpanz už je opravdu dost vzdálený druh na to, aby jsme QTL mapování tohoto typu dělat nemohli. Nicméně třeba porovnat už člověka a myš a zjistit, v čem se ty druhy liší, co způsobuje to, že některé jsou odolné vůči infekčním chorobám, zatímco jiný druh už ne, to už u takhle vzdálených druhů určitě jde stěží. No a to vlastně nás přivádí k otázce, co je v těch genomech vůbec důležité. Jako které geny máme považovat za nejrozmanitější. A tady je taková tabulka, nebo respektive takový stručný přehled skupin genů podle funkce, která ukazuje, že vůbec nejvariabilnější v genomech jsou imunitní geny. Jo? Ve chvíli, kdy se porovnají genomy velmi odlišných organismů, například člověka a kuřete, konec konců tento obrázek pochází z práce, která vlastně popsala v tom roce 2004 slepičí genom. Tak součástí toho popisu toho slepičího genomu bylo také porovnání teda rozdílnosti oproti člověku a zjistilo se, že nejvíc sekvenční variability nebo divergence mezi člověkem a slepicí je právě v imunitních genech. Jo, takže ty imunitní geny patrně mají za sebou opravdu velice rychlou, velice dynamickou evoluci, v které dochází k té diverzifikaci daleko rychlejší než u jiných genů. Jenomže imunitních genů je hodně a i kdybychom si řekli, dobře, zaměříme se na rozdíly v imunitních genech, tak vůbec není jednoduché poznat, co v těch imunitních genech je vlastně to důležité. Protože v imunitních genech samozřejmě platí to samé, co platí u všech ostatních genů. To znamená, drtivá většina záměn je selekčně neutrálních. Jo, tam prostě záměny se akumulují, ale většina z nich nemá žádný konkrétní efekt. Případně některé měly teda negativní efekt, ale u těch předpokládáme, že na mezidruhové úrovni, že tyto záměny už byly tou evolucí odfiltrovány. To znamená, my opravdu v případě těch imunitních genů, nebo respektive při hledání těch imunologických adaptací, tak hledáme tu příslovečnou jehlu v kupce sena. Jo? Máme velké množství genů, velkou sekvenční variabilitu
ale my nevíme, jaká část té variability je skutečně důležitá pro rezistenci třeba těch zvířat vůči různým patogenům. A to je zásadní třeba ve chvíli, kdy se snažíme predikovat, které druhy budou přenášet infekční choroby, řekněme, koronaviry a které ne. Nicméně, my můžeme se vrátit zase zpátky k té evoluční teorii a můžeme zkusit tuhle evoluční teorii využít proto, abychom vlastně se v těch genomech lépe vyznali. Základem, jak jsme řekli, evoluční teorie je nějaký přírodní výběr. To znamená, na začátku máme nějakou variabilitu a ta variabilita je postupně redukována a v té populaci vlastně zůstávají jenom ty varianty genetické, které těm jedincům umožňují přežívat lépe v průměru, než tomu bylo v těch předchozích generacích. Jo? Ta populace se adaptuje na nějaký selekční tlak. V případě, že se jedná o selekční tlak ze strany parazitů, tak se bavíme o nějaké parazity zprostředkovaném přírodním výběru, což průkopníkem vlastně v této oblasti po Darwinovi byl J.S.B. Haldane. No a ta parazity zprostředkovaná selekce může mít nějaké tři formy. Jednak je to samozřejmě purifikující selekce, to znamená negativní selekce ve smyslu, že jedinci, kteří nesou alely, nebo respektive nesou záměny, které nějakým způsobem brání tomu jedinci v přežití, tak ti jsou postupně z té populace eliminováni, prostě nepřežijou ten selekční tlak ze strany parazita, nerozmnoží se a tím pádem nepřispívají do toho genetického půlu těch dalších generací. Zatímco druhý takový hlavní typ selekce, který pro nás v tuto chvíli bude důležitý, je pozitivní selekce, kdy se objeví nějaká alela, která tomu jedinci pomáhá lépe se vyrovnat s tím parazitem a ta se v té populaci rychle rozšíří. Můžeme mluvit třeba o selective sweepu, což je nějaké česky, nevím, tuším, že Jarda Flegr to překládá jako nějaké vymetení. Důležité je, že prostě ta alela se v té populaci zafixuje, odstraní tu genetickou variabilitu v okolí, která je ve vazbě vlastně s tou prospěšnou mutací a tím pádem dojde zase k ochuzení nějaké genetické variability v rámci té populace. Trošičku jiný případ, nebo výrazně jiný případ, je potom v případě balancující selekce, která dlouhodobě udržuje nějaký polymorfismus v populaci. Ta je strašně zajímavá, ale já tady o ní nebudu mluvit, protože na ní vlastně není úplně čas a bylo by to potom povídání o dost jiném tématu. Takže my můžeme využít té informace o pozitivní selekci, která mění frekvence alel v populaci, k tomu, aby jsme se přiblížili vlastně rozpoznání toho, co je v těch genomech zvířecích důležité ve vztahu právě v interakci s tím parazitem. To znamená, ve chvíli, kdy dojde, a teď já se zaměřím zase, jak jsem říkal, budu se zaměřovat hlavně na ty mutace, které nebo na tu variabilitu, která mění nějakým způsobem strukturu proteinů, protože ty se nám dobře studujou. Ve chvíli, kdyby se jednalo o změny třeba v regulačních oblastech, v promotorech, řekněme, tak tam ten aparát detekovat vlastně pozitivní selekci je výrazně horší. Potřebujeme na to výrazně, nebo respektive je možné to dělat třeba na srovnáním různých populací, ale už velice špatně se to dělá vyloženě na mezidruhové úrovni. To znamená, držme se toho, že nám má záměna nějakým způsobem změnit protein. To se samozřejmě někdy děje a někdy neděje. Máme
DNA, která je kódovaná ze 4 typů bází, adenin, cytosin, guanin, tymin v RNA, teda uracil, tady to je tabulka pro RNA. A samozřejmě ne každá změna těch bází vede ke změně v té sekvenci toho proteinu, která nás zajímá. V případě, že ke změně v té sekvenci nedochází toho proteinu, tak se bavíme o silence, tichých synonymních substitucích. To znamená, ta substituce by se neměla projevit změnou fenotypu. Zatímco ve chvíli, kdy ta změna té báze v sekvenci DNA vede po té translaci teda ke změně v aminokyselině, tak v rámci toho nějakého polypeptidu, tak v tu chvíli se bavíme o nesynonymní substituci. No a pak samozřejmě může být substituce, která způsobí vlastně stop kodon, že jo, čímž pádem dojde ke ztrátě toho genu. To jsou potom samozřejmě substituce, které mají daleko výraznější efekt na fenotyp toho jedince. Tak a teď, abych já trošičku přiblížil celou tu problematiku, tak já se teď na chvilku odkloním od těch imunitních genů a budu povídat o něčem, co je naší představě asi bližší, a to je barva. Představte si, že bychom se nepohybovali na úrovni hostitel-parazit, ale predátor a kořist. Jo? Tak zcela intuitivně je jasné, že ta kořist by měla být před tím predátorem skrytá, neviditelná, pokud možno, aby nedošlo samozřejmě k predaci toho jedince, aby ten jedinec se mohl rozmnožit. Já si tady vypůjčím příklad z křečků severoamerických rodů Peromyscus, kteří žijí v, jako myslím, ty druhy žijí v poměrně heterogenním prostředí a některé populace žijí spíše v takovém jako lesním prostředí, kde je dobré být tmavý, jinými slovy syntetizovat hodně eumelaninu, který je tmavý, a jiné populace naopak žijí v takových jako písečných oblastech, kde vlastně je docela dobré splynout s tím prostředím tím, že vlastně ten tělní povrch je, nebo respektive ta srst je světla, to znamená toho eumelaninu je v ní málo. Na tom obrázku vpravo vidíte, jak asi zhruba vypadá ve chvíli, kdy se ten fenotyp toho jedince nepotká s tím prostředím. Ten jedinec je velmi nápadný a samozřejmě ta pravděpodobnost predace se výrazně zvyšuje, což bylo experimentálně dokázáno opakovaně. Teď nám jde o tu molekulární podstatu, to znamená, a co je molekulární podstatou té variability mezi těmi pečky, je vlastně polymorfismus v genu pro melanokortikotropní hormon, melanokortin. Je to hormon, který se váže na ten receptor na povrchu melanocytů a po vazbě toho hormonu na ten receptor vlastně se spouští syntéza toho eumelaninu, čímž pádem potom ve výsledku je ta srst tmavá. No a teď o co mi nejvíc jde, je vlastně tohleto schémátko, které představuje vlastně tu sekundární, řekněme, je to struktura toho proteinu schematizovaná, kdy vy vidíte jednotlivé aminokyseliny jako kolečka a vlastně záměny, které se v té populaci vyskytují na různých místech té sekvence, tak mají různý efekt na fenotyp toho jedince. Přičemž několik různých záměn, jako například tady změna argininu na tryptofan na pozici 67, to bylo teda 167, tam mě spíš chybí
tak tahle ta záměna vlastně vede k vyblokování toho receptoru pro ten melanokortin a tím pádem vlastně nedochází k syntéze toho eumelaninu. Proč je tahle ta záměna tak důležitá? No, protože ona výrazným způsobem mění fyzikochemikální vlastnosti té aminokyseliny. Když se podíváte tady na tu schematizovanou nebo na ten Venův diagram, který jako nějakým způsobem ukazuje vlastně překryvy vlastností těch aminokyselin, tak vidíte, že arginin je pozitivně nabitá aminokyselina. A ve chvíli, kdy ho nahradíte tryptofanem, který je hydrofobní, tak je to opravdu jako silně nekonzervativní záměna. Je to záměna, která výrazně mění ty fyzikální vlastnosti toho proteinu nebo polypeptidu. No a téhle informace je možné využít. Nicméně, než se k tomu dostaneme, tak ještě upozorním, že ke stejným záměnám nedochází jenom, nebo k té záměně nedošlo jednou u těch křečků, ale vlastně stejnou věc my pozorujeme i u jiných organismů, včetně člověka. Takže ve chvíli, kdyby vás třeba zajímalo, proč někteří lidé mají zrzavé vlasy, což je věc, která se typicky dneska máme Den svatého Patrika, že jo? Takže docela nás to upomíná na Irsko. Tak ti Irové mají ty, nebo ve vyšší frekvenci ty rezavé vlasy právě proto, že dochází k nebo došlo k substitucím ve stejném genu, je to prostě melanokortin 1 receptor, kde vlastně stejná nebo stejné záměny vyblokovaly ten receptor, takže nedochází k expresi toho eumelaninu, minimálně ne v takové míře, jako v případě, že je ten receptor funkční. Jo? Což znamená, že ke stejným molekulárním substitucím nebo změnám může docházet i u velmi vzdáleně příbuzných nebo nepříbuzných druhů. A tady ještě já na to navážu rovnou tím, že řeknu, že ta variabilita genetická v tom v tom MC1 receptoru není specifická nijak pro Irsko. A docela běžná je ta variabilita ve Skandinávii, a třeba ve Švédsku. A otázkou, kterou si výzkumníci položili, bylo, jestli se jedná o nějakou adaptaci. Ale zjistili, že tomu tak není. Že to není ani tak adaptace, jako spíše nedostatek té purifikující selekce. To znamená nedostatek té selekce, která nějakým způsobem stabilizuje ten genotyp toho hostitele. Ne? Což je, že jo, ta negativní selekce. Jak se na takovou věc může přijít? Může se na to přijít jedna, která porovnáním těch genetických vzdáleností napříč lokusy v různých populacích. Ale v podstatě by se na to dalo přijít i tak, nebo ono se na to přišlo, ale ne u člověka, tady si zase prostě se vracíme trošičku k těm křečkům. Přijde se na to tak, že se člověk podívá na sekvenci toho daného genu, nebo může to být několik genů, mnoho genů, klidně celý genom. A vlastně ty sekvence si zalignuje. Já teď zase nevím, jaké jsou vaše jako další teoretické znalosti, ale předpokládejme, že nebo shodněme se na tom, že si vezmu ty sekvence a ty sekvence si seřadím pod sebou, to znamená vezmu si sekvence různých, řekněme, druhů nebo jedinců v populaci a tyhle sekvence si seřadím tak, aby pod sebou ležely přesně ty báze, které si navzájem odpovídají v té sekvenci. Jo? Velice stručně, jednoduše řečeno, zhruba tak. No a v tu chvíli já se můžu dívat, jak často na jednotlivých pozicích docházelo k synonymním substitucím, to znamená ty, které nemění
vlastnosti tě, nebo nemění vlastně ty jednotlivé aminokyseliny na té pozici. A jak často docházelo k nesynonymním substitucím? To znamená, jak často tam dochází ke změnám, které mění aminokyseliny na jednotlivých pozicích. Jo? A ve chvíli, kdy dostanu nějaká čísla, to znamená pro jednotlivé pozice, dostanu třeba poměr, já nevím, 3:1, nebo 5:3, nebo naopak dostanu 1, že jo? Tak já z toho jsem schopný vyvozovat nějaké závěry. V případě, že ten poměr těch synonymních a nesynonymních substitucí se mi pohybuje někde kolem 1, tak můžu usoudit, že vlastně v té evoluci se nic moc neděje. To znamená, ta pozice je neutrální. Je jedno, jestli se tam objeví jiná varianta, nebo která způsobí teda změnu té aminokyseliny, protože ta pozice prostě nehraje vliv na fenotyp toho jedince. Naopak ve chvíli, kdy mi tam budou výrazně převažovat synonymní substituce, tak já si můžu říct, že to znamená, že tam funguje velmi silná negativní selekce. Jo? To znamená, na té pozici je velice důležité, aby zůstala zachovaná ta aminokyselina, právě ta aminokyselina, která tam je. A naopak, ve chvíli, kdy se mi tam akumulují substituce napříč různými druhy, které výrazně mění ty aminokyseliny, tak v tu chvíli já můžu usoudit, že tam dochází k pozitivní selekci. To znamená, je tam nějaká selekce na změnu vlastností v tom fenotypu toho jedince. No a takto definováno, je docela zajímavé, že nejsilnější pozitivní selekce je pozorovaná v genomech právě v imunitních genech. To znamená, imunitní geny jsou patrně opravdu tím tahounem v genomu, kde dochází k největší míře rozrůzňování a kde se ti jedinci adaptují. No a je na snadě, na co se adaptují. Adaptují se samozřejmě na ty parazity. Jo? Takže my jsme se vlastně oklikou zase vrátili k té interakci mezi hostitelem a parazitem a je vidět, že prostě ta pozitivní selekce je nejsilnější právě v imunitních genech. Jo, a podobně silná je potom v dalších genech, třeba olfaktorických receptorech a podobně, nebo genech zapojených v reprodukci. Ale nejsilnější je v imunitních genech. Proč? Zase už jsme se o tom bavili. Závody ve zbrojení. Jo? Červená královna, mnozí z vás určitě četli hypotézu Červené královny. Prostě mezi tím hostitelem a parazitem dochází k těm závodům cyklickým ve zbrojení, kdy, já to tady ukážu vlastně na tom dalším schémátku, adaptace na straně toho, řekněme, hostitele, vytváří selekční tlak na toho parazita, adaptuje se ten parazit zase na toho hostitele, dochází k fixaci nových alel a ty adaptace na straně toho parazita vytvářely silný selekční tlak na toho hostitele. Ten hostitel se musí adaptovat na toho parazita, čímž pádem se vytváří prostor pro fixaci nových variant v té populaci. Jo, takže metafora Červené královny závodu ve zbrojeních. No, co je ale důležité a proč se o tom všem bavíme, je, že ono těch možností, jak se na toho parazita adaptovat, není nekonečně mnoho. Představte si adaptivní krajinu. Ve chvíli, kdy v té adaptivní krajině máte několik znaků, řekněme pro jednoduchost tady máme nějaké dva znaky, tak optimální přizpůsobení tomu parazitovi, tomu konkrétnímu parazitovi, je, řekněme, jenom jedno. Jo, pak je několik jako lokálních maxim, několik jako možných typů adaptací, které jsou lehce suboptimální, ale ten jako globální pík je jenom jeden. Teď trošku
jsem to možná vzal moc stručně, já si nejsem jistý, jestli se umíte pohybovat v adaptivní krajině, tak jenom, abych to vysvětlil. Vlastně tady máme variabilitu v jednom znaku, tady máme variabilitu v druhém znaku, jo. Představte si, co chcete, můžete si představit třeba silná buněčná odpověď a silná protilátková odpověď, jo, velice jednoduše. A teď jde o to, za jaké kombinace těchto dvou jako typu znaků, ten jedinec bude mít fenotyp, který mu nejlépe umožní se tomu parazitu vyrovnat. Jo? To znamená v evolučních termínech, za jaký kombinaci těch znaků bude mít maximální fitness. Jo? A ta maximální fitness je daná potom tou souřadnicí Z, která nám vlastně udává velikost toho nějakého vrcholu v té adaptivní krajině. Tak a jak jsem řekl, těch možností, jak se adaptovat, není nekonečně mnoho. Jo? Vemte si, že vy jako stavíte letadlo, ale nejste konstruktér. To znamená, vy chcete, aby to letadlo létalo, ale začínáte s nějakým prototypem velmi archaického letadla. A potřebujete se dostat na supermoderní tryskáč, který bude schopný zlikvidovat toho nepřítele, v tomto případě teda jako vyrovnat se s tím parazitem, zase ať jako se bavíme v těch biologických, nebo v té biologické perspektivě. Jo? To znamená, vy sice zlepšujete postupně ten fenotyp, ale nikdy vám nesmí vlastně ten fenotyp nefungovat. Kdybyste byl konstruktér, tak to letadlo rozeberete a složíte z něčeho úplně jiného a bude lepší. Ten organismus nemůže přestat fungovat. Naopak, v každé generaci ten fenotyp toho hostitele musí být minimálně stejně dobrý anebo lepší než ten minulý. Jo, což sebou samozřejmě nese různá evoluční omezení, různé constraints. Nicméně, protože vlastně ty organismy, i když jsou relativně vzdáleně příbuzné, tak pořád se pohybujeme v nějakých obratlovcích, to znamená, ta imunita tam má nějaké společné komponenty strukturní. To znamená, není možné, aby jako, nebo samozřejmě může ten organismus najít něco úplně převratně nového, ale moc často se to nestává, čímž pádem většinou pracuje s těmi imunitními komponentami, které má k dispozici, a tím pádem je velmi pravděpodobné, že ty adaptace, které budou zvyšovat fitness toho hostitele vůči konkrétním parazitům, budou velmi často podobné nebo dokonce identické. Tak. No a tady jsme se dostali zase zpátky ke konvergentní evoluci, protože to je přece základem konvergentní evoluce. To je to, co na té organismální úrovni udělalo z vlkovlka a vlka podobné organismy, i když je dělí nějakých 130 milionů let různé nebo rozrůzněné evoluce. Já tady ještě zmíním takový termín. Já, když jsme se bavili o těch králících, tak jsem říkal, že tam docházelo k paralelní evoluci. A ono, paralelní evoluce ne nezbytně je totéž, co konvergentní evoluce. Ten předpoklad je takový, že ve chvíli se bavíme o populacích jednoho druhu, bavíme se o příbuzných druzích, tak máme tendenci mluvit o nějaké paralelní evoluci, protože počítáme s tím, že ty komponenty, z kterých je ten fenotyp postavený, tak jsou spíš stejné, akorát nezávisle použité. V případě, že se bavíme o hodně různých druzích, třeba já nevím, právě vlk a vakovlk, tak v tu chvíli mluvíme spíše o konvergentní evoluci, protože předpokládáme, že ty komponenty jsou různé. Důležité ale je si uvědomit, že tomu tak nemusí být. Docela často se stává, že i populace třeba u těch křečků, že jo, kde jsme se bavili o té barvě, tak i populace vlastně stejného druhu tu stejnou věc naleznou úplně jiným způsobem. Jo? To znamená, nemusí to být tak, že se změní struktura toho receptoru, který detekuje hormon, ale může to být tak, že se ve vyšší míře začne exprimovat blokátor, který se váže do vazebného místa toho receptoru. Jo? A
tomu se tak konec konců stalo, že u těch křečků. Čímž pádem já osobně mám tendenci spíš tu paralelní a konvergentní evoluci do jisté míry synonymizovat a bavit se spíš jenom o konvergentní evoluci, protože ta filogenetická vzdálenost není určující, není důležitá. Co je důležité, je, z jakých komponent se vlastně ten podobný fenotyp staví. Jo? Ve chvíli se bavíme o konvergenci, první, co člověka napadne, tak jsou že křídla motýlů, křídla těch pterosaurů, křídla ptáků, netopírů, které sice jako dobře v rámci obratlovců, ptáci, savci, ta končetina je postavená ze stejných kostí, ale ta plocha toho křídla je nezávisle vznikla nějaká konvergentní adaptace. Čímž pádem bavíme se o nějakých analogických strukturách. Jo, ty struktury nejsou homologické, nemají stejný evoluční základ. Takže to mně přijde třeba při dělení té konvergentní a paralelní evoluce důležitější. No a teď, aby jsme se vrátili nějak k té imunitě, představte si geny, které kodují proteiny, které přímo vážou části těch parazitů. Jo? Mnozí z vás slyšeli o MHC genech, já jsem na ně narazil v průběhu té přednášky, tady o nich ale mluvit nebudu, protože oni jsou složité. Oni jsou složité v tom, že tam je těch alel opravdu skutečně jako velké množství, stovky alel. A důležité je, že oni nejsou konformačně stabilní. Jo, to znamená, oni mění svoji strukturu do určité míry. Ne všechny alely, některé ano, některé ne. Je to složité. Já tady v této přednášce budu mluvit o něčem jednodušším. A to konkrétně hlavně o toll-like receptorech. Toll-like receptory, tady na tom schémátku máme toll-like receptor 4 zasazený v membráně. A vidíte, že jednak dimerizuje s nějakými koreceptory, tady v tom případě teda molekula MD2. Důležitý je, že spolupracuje s dalšími proteiny v té membráně, jako třeba molekula CD14. Spolupracuje se solubilními molekulami, jako je lipopolysacharid, třeba binding protein. A postupně vlastně tato molekulární mašinerie vede k tomu, že ve chvíli, kdy praskne nějaká gram-negativní bakterie, jo, teď se bavíme konkrétně o tomto receptoru 4, praskne nějaká bakterie, tak ty komponenty té buněčné stěny se rozvolní a ta molekula lipopolysacharidu je přenesená přes nějaké ty asociované molekuly až na povrch toho tolek receptoru 4, kde zapadne do vazebné kapsy, v důsledku čehož dojde k dimerizaci toho receptoru a to spustí signál dál. Jo, to je docela takový jako dobře popsaný pěkný mechanismus, jak se hostitel může dozvědět o tom, že probíhá nějaká infekce ze strany parazita. A zase, abych se dostal trošičku k něčemu, co my děláme, kdysi dávno, už je tomu jako víc než 10 let, jsem se snažil popsat nějak jako funkci tady toho like receptoru ptáku. A co mě tehdy překvapilo, bylo to, že vlastně, i když jsem sekvenoval jednoho jedince, tak ten jedinec byl geneticky velice variabilní. Byl to heterozygot, to znamená, měl dvě alely a ty dvě alely byly každá, jako, ne, nechci říkat úplně jiná, jo, jako úplně jiná samozřejmě ne, ale byly velice, velice různé. Tyto like receptory jsou krásná modelová skupina, což jsem si záhy uvědomil, protože, nebo genová rodina, protože vlastně se jedná o velký počet genů, které mají ale stejnou strukturu. A to je důležité. Ty geny vlastně vypadají všechny stejně, připomínají takovýhle otazníček, to znamená, skládají se z nějaké extracelulární domény, která potom navazuje na transmembránovou doménu a nějakou cytoplazmatickou doménu. A vlastně jsou velmi jednoduché v tom, že ta extracelulární doména vždycky váže ligand, což je nějaká třeba komponenta těch bakterií, a v případě tohoto like receptoru 4. A pak je tam ta
intracelulární signální doména, která potom spouští ten signál. No a fantastické je, že protože ty molekuly jsou poměrně důležité, oni stojí někde na pomezí, prostě tvoří takový most mezi vrozenou a adaptivní imunitou, tak se o nich spousta věcí už ví. To znamená, v době před třeba 2019, když jsem to přestal sledovat, tak bylo víc než 50 tisíc prací publikováno na vlastně různé vlastnosti biologie těchto lék receptorů. Nicméně o té evoluci těchto lék receptorů se toho zas až tolik v tou dobu nevědělo. Dneska je to trošičku víc populární. Tak, jak jsem říkal, oni jsou strukturně konzervativní, oni jsou rigidní. To znamená, i když dojde k vazbě toho ligandu, tak nedojde k žádné konformační změně toho proteinu. Jo? Ten protein vypadá strukturou pořád stejně. Jenom, co se stane, je, že zdimerizuje. A to je velice užitečné, protože tím pádem my ty struktury těchto lék receptorů umíme na základě sekvence predikovat. Jo? Nám stačí sekvence z genomu, jo, toho genu pro toho lék receptor, a my jsme schopni na základě té sekvence, případně teda jako samozřejmě přepsané aminokyselinové sekvence, jsme schopni ten gen nějakým způsobem, nebo ten protein jsme schopni se skládat do toho 3D prostoru. Tak. Teď tyto lék receptory se vyskytují na jednak povrchu těch membrán, jednak jsou exprimované do endozomů, to znamená, existují různé skupiny těchto lék receptorů, ale obecně v tom genomu je těch genů pro to lék receptory typicky u obratlovců kolem 10. Potom samozřejmě, kdybychom šli třeba se podívat na genom kopinace, tak tam je jich několik set, ale tam ta imunita funguje výrazně jinak. Co je důležité, je, že u těch obratlovců tyto lék receptory mají silně konzervativní ligandy. To znamená, že to lék receptor 4 sice váže velké množství různých ligandů, ale vždycky váže bakteriální lipopolysacharidy. To lék receptor 5 třeba je specialista na bakteriální flagelin. To lék receptor 3 a 7 vážou nukleové kyseliny, jednovláknovou nebo dvouvláknovou RNA. Jo? Ale důležité je, že po navázání toho ligandu kanonicky se spustí nějaká prozánětlivá odpověď. No a před lety, teď už zase mnoha lety, nás zajímalo, jak teda probíhá, nebo jak probíhala evoluce tady těchto genů. A tak já jsem vyslal tehdejší svoji studentku Hanku Velovou, aby navštívila profesora Berta v Edinburghu. Ona u něho absolvovala stáž a vlastně dovezla si sekvence všech tolek receptorů ve všech tehdy známých genomech. Jo? Těch genomů bylo několik desítek a to už byl docela jako slušný materiál pro nějakou jako evoluční analýzu. A úplně první, na co jsme se teda jako podívali, bylo, v kterých genomech případně nějaké ty tolek receptory chybí. A ukázalo se, že ti ptáci konvergentně některé geny ztratili. Jedná se teda konkrétně o to lék receptor 5, což bylo v té době něco zcela jako nevídaného mezi všemi obratlovci, žádné jako prostě ztráty to lék receptoru 5 nebyly popsané. Nicméně dneska už se ví, že existují i savci, kteří nemají to lék receptor 5, ale jich málo, je to opravdu jako jsou to třeba luskouni nebo morčata, nemají funkční to lék receptor 5, ale to se v té době nevědělo. No a naopak některé ty geny zase konvergentně duplikovaly. Jo? To znamená, to lék receptor 7 třeba u některých skupin ptáků duplikoval, což duplikoval znamená, že z jednoho prostě toho genu vznikly v tom genomu dva, jo? Jako kdyby z jedné kopie se tam objevily dvě kopie. No a to vypadá jako nějaký selekční tlak na diverzifikaci těch receptorů, že získávají třeba postupně nějaké nové funkce. No ale proč o tom mluvíme, je hlavně ta pozitivní selekce. A ono krátce potom vyšel článek, který porovnával pozitivní selekci v imunitních genech u ptáků a savců, nebo v genomech u ptáků a savců. A vlastně přišel na to, nebo ti autoři přišli na to, že imunitní geny jsou opravdu jako velice často
pod pozitivní selekcí jak u ptáků, tak i u savců obecně napříč genomy. Nicméně ty toll-like receptory patří opravdu mezi ty jako dráhy nějaké funkční imunitních genů, které jsou úplně na špici. Jo, to znamená, skutečně jako tyto toll-like receptory jsou dobrý příklad jako silně pozitivně selektovaných genů. No a nám se u těchto toll-like receptorů tehdy podařilo ukázat, že vlastně ty toll-like receptory, které vážou bakteriální ligandy, jsou ještě pod vyšší selekcí než ty pozitivní selekcí, než ty toll-like receptory, které vážou virové ligandy, což může třeba souviset nějak s variabilitou těch ligandů, jo? Protože ve chvíli, kdy ten receptor má poznat jednovláknovou RNA, tak ono moc nezáleží na tom, jakou strukturu ta RNA má, zatímco v případě, že se jedná o prostě bakteriální lipopolysacharid, tak tam ta struktura hraje velkou roli. No a my jsme vlastně popsali konkrétní místa v těchto toll-like receptorech, která jsou pod teda tou pozitivní selekcí. A ono se ukázalo, že tahle ta místa velice často spadají přímo do míst, která jsou popsaná zase z jiných krystalografických studií jako místa, kde přímo dochází k vazbě toho ligandu. Případně to jsou místa, která leží hned někde vedle. Jo? To znamená, víceméně tohle to nám ukazuje, že pokud provedeme tu selekční analýzu, tak jak jsme se o ní předtím bavili, tak jsme schopni v tom genomu poznat určitou mírou přesnosti, která místa jsou důležitá, jo, funkčně důležitá pro interakci s tím parazitem. Co je docela podstatné je, že tahle místa se vyvíjejí konvergentně mezi různými skupinami obratlovců. V jedné práci jsme se dívali na vlastně selekci na jednotlivé pozice u hrabavých a vrubozobých ptáků. A zjistili jsme, že detekujeme přesně ta samá místa, která, nebo ne všechna, ale mnohé z nich, která byla předtím detekována vlastně u různých skupin savců. Jo? To znamená, tady se zase vracíme k té adaptivní krajině a k tomu faktu, že těch adaptivních vrcholů není nekonečné množství. To znamená, ve chvíli, kdy prostě se ten druh potřebuje vyrovnat s nějakým tlakem parazita, tak velice pravděpodobně dojde k podobným adaptacím nebo případně úplně stejným adaptacím ve stejných strukturách i u filogeneticky velmi vzdálených organismu, jako jsou ptáci a savci. No a to nás vlastně dovádí k představě, že my bychom mohli tu konvergentní evoluci použít k tomu, abychom predikovali to, co je v těch genomech těch organismů funkčně důležité. Tady jenom vsuvka. Já jsem říkal, že variabilita na straně ligandu, tady je jenom evidence pro ilustraci, že skutečně ty varianty, nebo ty ligandy, které ty toll-like receptory vážou, tak jsou strukturně variabilní. Vemte si třeba bakteriální lipopolysacharidy, ty můžou být hexaacylované, pentaacylované, někdy heptaacylované. Jo, to znamená, je tam nějaká strukturní variabilita, která potom interaguje s těmi toll-like receptory. A práce před námi, už teda také staršího data, vlastně ukázala, že skutečně jako jednobodové záměny, skutečně jako jedna záměna ve struktuře toho toll-like receptoru může mít velký funkční rozdíl, může ovlivňovat třeba to, jestli ten receptor po vazbě lipopolysacharidu, který má ty kyselinové zbytky, jo, ty zbytky těch mastných kyselin, má jenom 4, to znamená lipid 4A třeba, tak jestli dojde k aktivaci té signální dráhy, anebo jestli dojde k inhibici, jo, což je obrovský rozdíl v tom imunologickém fenotypu. No a
My můžeme jít ještě dál, my můžeme skutečně na základě té predikované struktury toho proteinu, můžeme si vymodelovat distribuci různých fyzikálně-chemických vlastností, třeba si můžeme vymodelovat distribuci povrchového náboje a můžeme se podívat, jak se ta distribuce toho povrchového náboje liší. Takže tady nahoře třeba vidíte, jak se liší slepičí tolek receptor 4 od myšího a od lidského. A když se podíváte pouhým okem, to vypadá, že teda ta slepice vypadá trošku podobně jako myš, je jiná od člověka a výsledky vlastně jako funkčních testů in vitro vypadají, že tomu tak nějak jako volně odpovídají. Takže skutečně se zdá, že bychom měli být schopni i na základě sekvenční informace pomocí jako evolučních metod být schopni detekovat, co je v těch genomech jako důležité a co důležité není. No a my jsme na to navázali tím, že jsme vlastně sekvenovali větší množství konkrétně třeba těch ligand binding úseků těchto LEG receptorů a dívali jsme se na nějakou míru pozitivní selekce napříč teda širším spektrem druhů ptáků. No a na základě vlastně těch vymodelovaných struktur jsme potom klastrovali jako skupiny těchto LEG receptorů podle odhadovaného molekulárního fenotypu. A když se podíváte, jak si odpovídá vlastně strom filogenetický, jo, tady máte filogenetický strom, tady máte nějaké klastrování na základě podobnosti fenotypu a vidíte, že vlastně docela často, nebo sem tam někdy i často, se stává, že vlastně ten molekulární fenotyp neodpovídá filogenezi. No a to je přece to, co nám definuje tu molekulární konvergenci, že jo? Tak jak jsme se o ní bavili. Takže tohle je vlastně takový docela inovativní způsob, jakým my jsme ho potom použili dál na stýkorkách. Je to zajímavý způsob, jak detekovat molekulární konvergenci. Jo. A s tím, že ve chvíli, kdy se to udělá pořádně na širší škále, tak vlastně by nám to mělo pomoct najít i u velmi vzdálených organismů, to znamená opravdu organismy tak odlišné, jako jsou třeba ptáci a savci, najít místa v genomech, která jsou nějakým způsobem zodpovědná za variabilitu, funkčně zodpovědná za variabilitu v tom fenotypu. Jo? A v tom našem případě nás teda zajímá za rozdíly v rezistenci proti parazitům. Takže ta představa je zhruba taková, že ve chvíli, kdy dneska už známe genomy mnoha organismů, desítek, nějakých malých stovek organismů, to znamená, ve chvíli, kdy my budeme znát tu genetickou variabilitu a budeme schopni na základě té genetické variability poznat, která místa jsou pod selekcí a budeme schopni poznat, která místa z těch, která jsou pod selekcí, vypadají, že mají nějaký funkční význam, tak bychom teoreticky měli být schopni i predikovat, které organismy jsou schopné nějaké odolnosti vůči konkrétním patogenům, a které naopak jsou třeba nějakým způsobem k těm patogenům náchylné. Ale to je samozřejmě jako hodně daleko, tam rozhodně jako momentálně nejsme, ale jako koncept pracovní si myslím, že to sloužit v tuto chvíli může. Já, jestli můžu dovolit otázku. Ano, určitě. K tomu, jak ty některý ptáci ztratili ten toll-like receptor 5, tak ty ostatní toll-like receptory, řekněme, nějak jako nahradili tu jeho funkci, nebo prostě tyhle ty ptáci jako vyloženě jako nemají, čím by rozpoznali toho ten jako daný antigen, nebo antigen, prostě ten... Ligand, no. Je to spíš tak, že ne ani tak toll-like receptory, ale jiné geny, to znamená... My mluvíme o takzvaných pattern recognition receptorech. To jsou receptory, které rozpoznávají konzervativní částice různých parazitů. A ty patří do několika genových rodin. Jo? Tyto LEG receptory jsou jenom jedna genová rodina. Ale existují třeba komponenty inflamazomu, které jsou schopné detekovat flagelin.
Zajímavé je, že ale nejsou na povrchu těch buněk. Toleik receptor 5 je exprimovaný, vyloženě ta exodoména kouká do toho mezibuněčného prostoru. Zatímco tyhle ty komponenty inflamazomu jsou v cytoplazmě. Takže se zdá, aspoň pokud zatím víme, že ty ptáci, kteří ten toleik receptor 5 ztratili, tak skutečně jako nejsou schopni detekovat ty bičíkaté bakterie, dokud se ten flagery nedostane přes tu buněčnou membránu do té cytoplazmy, což je docela zajímavý. Jo, děkuji moc. Není záč. A já už se teda, já vidím, že různě lidé opouštějí schůzku, už se blížím opravdu k závěru. Já jsem chtěl jenom na závěr teda skutečně vyzdvihnout ten aplikační potenciál evoluční biologie, o kterém se moc nemluví. A chtěl jsem to udělat na vlastně... příkladu evoluční medicíny, což je taková nová disciplína, která se dneska rozvíjí. Zase v rámci celé medicíny je samozřejmě jako upozaděná, ale ta evoluční medicína to je vlastně první krok k nějaké personální medicíně. Jo? Ta personální medicína vlastně si klade za cíl poznat specifické potřeby konkrétních pacientů. To znamená ne ani tak jako samozřejmě konkrétních jedinců, ale ta představa je taková, že pokud budeme znát genomy pacientů, tak budeme schopni je zařadit do nějakých jako skupin a budeme vědět, že prostě určité skupiny se léčí nějakým, jo, jako nějakým způsobem, ale nějaký způsob léčby pro ně není optimální a je potřeba ho nahradit. No a druhým takovým jako důležitým odvětvím, kde se ta evoluční biologie dneska uplatňuje nebo může uplatňovat, ono to není úplně využité, ale čím dál tím víc se tam uplatňuje, je vlastně přenos infekčních chorob zoonotických, kdy vlastně už i na té nejvyšší politické úrovni třeba Evropská unie rozpoznává takzvaný One Health koncept, což je vlastně koncept, který říká, že lidské zdraví je závislé na zdraví celého ekosystému v podstatě, který zahrnuje nejenom teda domácí zvířata, s kterými ten člověk přichází do kontaktu, ale i různé složky toho prostředí, včetně teda jako volně žijících živočichů, které naopak přichází do kontaktu s těmi domácími zvířaty. Jo? To znamená, pokud chceme nějakým způsobem ochránit lidské zdraví, tak musíme rozumět tomu způsobu přenosu těch infekčních chorob z toho environmentu, z toho prostředí, v kterém vlastně se tyhle ty vztahy odehrávají. Jo? To znamená, i když my se třeba zabýváme obskurními druhy, což jako někdy můžou být fakt jako ptáci, na které nenarazíte běžně, tak stejně můžou mít velký význam potom pro pochopení těch jako interakcí v rámci přenosu těch infekčních chorob a minimálně můžou sloužit jako dobrý materiál pro právě detekci těch variant genetických, které potom ovlivňují výrazným způsobem ten fenotyp těch důležitých druhů. Tak. Tady já bych skončil, poděkoval bych všem, s kterými spolupracujeme, zahraničním kolegům v rámci Evropy, mimo Evropu, zoologickým zahradám, že jo, s kterými spolupracujeme všem a samozřejmě členům naší laborky, staré a i teď nové. A vám děkuju za pozornost a conclusion asi není potřeba. Tak, chci se zeptat, máte nějaké dotazy? Tak, teď jsem možná v online prostoru zůstal úplně sám. Ne. Ne, ale já už jsem svůj dotaz vyčerpal. Rozumím. Tak já se zeptám. Bylo to asi trošku delší. Předpokládám, že se mi to úplně nepodařilo, nicméně na začátku jsme si řekli, že limity nejsou, tak jsem to pak nelimitoval. Bylo to aspoň pochopitelné, nebo to naopak bylo příliš triviální třeba? Za mě to rozhodně pochopitelné bylo, nevím, jak moc můžu mluvit za účastníky. Tak to je skvělé, to jsem rád. Ozvěte se někdo, nestyďte se.
Za mě to taky rozhodně bylo pochopitelné a líbilo se mi to, ale taky nejsem úplně účastník. Jenom. Jo. Každopádně. To pochopitelné bylo určitě. Skvělý, děkuju. Děkuju. Já si možná ještě... Děkuju. Ještě jeden dotaz si dovolím, ale teda jako je to spíš dotaz, že jsem prostě nepochopil jednu to, ale jsem se teda měl zeptat, když jste to říkal. Vy jste nějak jako zmiňoval, že jako tam, jak byly ty myši, ta myš, myš středomořská a myš domácí prostě. Ano. Takže jako, že prostě jako není možný, řekněme, že jako u nich je možný určit, jako jaký, řekněme, ty jako nějaký genové varianty jsou zodpovědní jako za tu rezistenci vůči tomu moru? No ano, ano. Ale jako... je to, jako to jsem pochopil, ale že jako mezi, řekněme, jako třeba člověkem a šimpanzem už tohle to jako není možný. To jsem se chtěl zeptat, že jako když je tam jako ta identita teda jako těch 98,5%, Ne, to s tím nesouvisí. Ne, toho člověka a šimpanze jsem já víceméně jako plácnul jako úplně absurdní příklad. Vlastně relativně blízce příbuzných druhů, 98,5% je, jako řekli bychom si, docela blízko, ale samozřejmě tady jako, že jo, ten experiment, o kterém já jsem mluvil u těch myší, byl založený na tom, že my připravíme hybridy. A ve chvíli, kdy nejsme schopni připravit hybridy... Jo, jasně, tady je to jasně, že nepřipravíme hybrida, tak, jo, rozumím tomu, jo. Tak už chtěl mapování, no. Jo, pak samozřejmě jsou jiné varianty QTL mapování, třeba kdybychom se chtěli držet jenom v rámci jedné populace, řekněme, dejme tomu člověka, tak je možné dělat QTL mapování na základě znalosti příbuzenských vztahů, jo, nějaké genealogie. Ale zase, jak často se dostanete k populaci jedinců, kterých znáte přesnou jako genealogickou strukturu. Jo, to jde u člověka, ale to znamená, prostě ty přístupy, které my máme na detekci těch jako funkčních míst v genomech, tak jsou poměrně dost omezené. Jo? Jo, děkuju. Jo. To jsem jenom nepochopil. Jasně, mě nedošlo, já jsem si říkal, jako, že proč to nejde, když jsou jako tak blízce příbuzní, pak jako mi dochází, jako, nebo že tam jako, je tam třeba hybridizace. Jo. No. Děkuju moc. Jo, já bych se tě jenom chtěl zeptat, jak jsi tam ukázal právě tu schodu těch procent podobností. Co ty procenta vlastně znamenají? Jestli je to jako sekvenční podobnost v rámci genových úseků, v rámci celý DNA, včetně... Celý DNA, celé DNA, jo, jako prostě v sakum prásk všechno. A to jo? Se ví... Jako to se ví, jaká je DNA i prostě v těch nekodujících úsecích tak dobře, aby se to dalo spočítat? No, takhle, jako ty nekodující úseky tvoří nějaké procento a pokud se nedají selinovat, tak řekněme, že se to spočítat asi nedá, no. Jo, jo že... ale já si myslím, že to jako to počítá i, že jo, nekodující úseky člověka a člověka spočítáš snadno, protože je selinovat dokážeš. Jo? Zatímco člověka a brokolice už blbě, jo? To znamená, tam už se pohybuješ jenom na těch úsecích, které jsi schopný selinovat a to jsou prostě exony nějakých genů, které jsou do značné míry konzervativní třeba. Jo? Ale dobře, ještě takhle jinak, abych si nehrál na něco, co nejsem, to jsou čísla převzatá, to znamená, jako já za ně ruku do ohně nedám, protože jakým způsobem konkrétně porovnávali člověka a brokolici, to nevím. Jo, to já samozřejmě chápu spíš, že to je prostě takovýto číslo, který se všude ukazuje, jo, a akorát jsem si vlastně nebyl jistý, co přesně znamená. Jo, to... já jsem přesvědčený, že je to jako fakt jako celá genomová podobnost, jo? Že prostě když zelajnuješ genom, tak tohle to se ti podaří zelajnovat a ten zbytek ne. Jo. Dobrý, děkuju. Jo. A pak ještě, jak jsi tam měl to experimentální křížení, proč se používají samci jako rodičovskýho druhu a samice hybridů a proč to je prostě nějak pohlavně takhle jako biasovaný a nešlo, nebo kdyby se to použilo obráceně, tak by to fungovalo taky, nebo?
Ono by to asi fungovalo, akorát by v tom trošičku jinou roli hrály pohlavní chromozomy, jo. Já si myslím, že tam vlastně to byla samice hybrida, protože tím pádem můžeš mít nějakou variabilitu i na pohlavních, nebo jako i na, no nemůžeš, jenom na X-ku, no. Jako oni ten Y z toho, Y byl vždycky susceptibilní, no. No, myslím si, že to souvisí vyloženě jako s těma pohlavníma chromozomama, ale určitě se to dá udělat i opačně. Jo, jako na autozomech je to jedno. Jako, že by to třeba souviselo s tím, hele, to novým pravidlem vlastně, kdy u druhu prostě, kde u toho samičího pohlaví, tak jsou vlastně jako dvě kopie toho pohlavního chromozomu, tak se nějaká ta jako inkompatibilita tím vlastně může zamaskovat. Jenomže je otázka, jestli u těch myší to takhle jako je. Jo, já nevím, jestli ty myši jsou sterilní, tyhle ty hybridi. Ale možná, že aby se tomu úplně vyhnuli, tak to tak. Jo, protože já vím, že třeba Jarda Pijálek nějaké hybridy taky jako tvořil a no. No, nevím o tom. No. Ale jo, je to dobrá poznámka, určitě, no. Tak. Můžu mít já ještě otázku určitě k té předchozí, co to znamená zlajnovat ty genomy, jakože jak si to představit, jestli jako mají stejnou dílku třeba, nebo jakoby, protože když si to představím jako dva nějaký rozdílný texty, řekněme, tak a jeden je třeba delší, tak jakoby, co to znamená přesně zalajnovat, nebo když no, jeden je delší, myslím, tak to procento bude jiný. Já si myslím, že ty gapy se z toho musí, že se z toho musí odstranit, to znamená jako no je to tak, jo, jako ve chvíli, kdy jako že jo, já můžu odhadnout, které pozice z těch, které tam jsou, k sobě patří a nepatří, ale ve chvíli, kdy tam ten genomický úsek prostě vůbec není, tak ho nemám s čím alignovat a tím pádem si myslím, že ten se nepočítá. Ale jak říkám, jako jsou to data převzatý, takže tohle to přesně nevím, ale gapy se většinou z alignmentu vypouštějí. Jo, čímž pádem, ale vlastně ta podobnost vychází o dost větší, než v reálu je, protože jako gap znamená z principu nepodobnost, nikoliv podobnost. No, jasně, no, jde o to, kolik jako těch gapů tam je, no, jako v proporci, protože já nevím, jak ty genomy jsou, samozřejmě jako, nevím, těžko říct, no. To zase jako filogenetika není úplně můj obor, takže tam se pouštím opravdu vyloženě na tenký led. A tak asi bude hodně záležet, jako řekněme, jak jsou si ty genomy podobný. Jako čekám, že čekal bych, že prostě u hodně podobných genomů, kde ty jako sekvence, které teda jako jsou homologický, jsou si fakt hodně podobný, bude prostě výrazně snažší ten gap jako odhalit, než jako u něčeho, co je totálně jiný. Jestli si můžu dovolit ještě jeden takový jako možná fakt blbej dotaz, ale když jste zmiňoval, že jako toho, že ty ptáci nějaký, že nemají ten toll-like receptor 5, že si toho jako předtím nikdo nevšim, tak jako, nebo takhle, nechci to, ale jako, jak je to možný, když jako vy jste to dostali už, jako by řekněme, nebo jako vy jste říkal, že ta vaše studentka to dostala jako od nějakého toho profesora německého. Jak je si toho jakoby nikdo nevšiml, nebo? No ne, tak to bylo v době ještě, než se ty genomy publikovaly, jo, jako zase my tady musíme hrát s nějakou časovou perspektivou a dneska už jsou ty genomy všechny přístupné a je to v pohodě. Prostě zajdu na Ensemble a tam si stáhnu, co chci, ale v té době to takhle nebylo, to bylo vlastně ještě předtím, než vznikl takový ten velký článek porovnávající ptačí genomy a usuzující na různý jako evoluční záležitosti v těch genomech. A ty data byly neveřejný. A v tu chvíli prostě jako šlo pracovat jenom s tím, k čemu se člověk dostal. Jo. To znamená, ono to takhle jako úplně, no prostě v té době se to opravdu nevědělo. No. Jo, ok, děkuju. A i dneska teda mimochodem jako chybějící geny jsou problém. Kdyby to někoho zajímalo, tak úplně skvělá kontaktní osoba je Daniel Eleder z UMG.
to je vlastně docela časté v případě, že ten genom v té oblasti je bohatý na GC páry, tak v tu chvíli se špatně sekvenuje. Takže ten gen sice v tom genomu je, ale my ho nevidíme. Jo? To znamená, je potřeba zase vyvinout ještě o něco jako větší úsilí k tomu, aby se tyhle ty geny podařilo najít. A to tady není ten případ. No. Jaký je mechanismus toho, že se to hůř sekvenuje, když je tam hodně GC párů? No, nějak to ta polymeráza nechce amplifikovat. Jakože prostě ve chvíli, kdy se dostaneš opravdu jako na nějakých, já nevím, kolik je, nad 60% nebo 70%, tak v tu chvíli ta polymeráza má problém ten úsek přečíst. Ono to trvá díl. Když to chceš amplifikovat, tak to, ale musíš tomu dát čas a musíš si vybrat vhodnou polymerázu. Jo. Prostě jsou polymerázy, které jsou designované dneska už na to, aby amplifikovaly GC bohaté páry a musí potřebují čas. Trvá jim to díl, protože oni mají, že jo, GC páry mají 3 vazby, že jo, ATčka mají jenom 2 vazby, jo, takže tím pádem prostě navázat AT páry je rychlejší, než navázat GC pár. Ale proč přesně to tak je, to nevím, jo, ale bude to souviset s nějakou vazebnou energií, předpokládám. Jo, takže nejde o to, že třeba by to míň denaturovalo, víc nějak drželo při sobě a ta polymeráza by se tam vůbec jako nedostala, ale fakt o rychlosti tý samotný jako... No tak tam by to potom záviselo... No... jestli to souvisí jako i s rozpojováním páru, to si nemyslím, protože ty to děláš... No, nevím, teda jako přímě řečeno, teď jsi mě zmátl, jestli to může souviset s rozpojováním, ale ty na začátku tu DNA denaturuješ, takže... Mohlo by to souviset leda jako potenciálně s tím, že by se ta DNA, řekněme, jakoby spontánně slepovala v těchto těch místech. Že jako, jestliže máme PCR, tak my tu DNA musíme denaturovat, kdy teda pokud tak jako zvedneme teplotu, DNA se denaturuje, a pak teplotu o chlup snížíme a pak jako a čímž pádem jako polymeráza jako začne makat. No ale ona nasedne. Na to nasedání primerů, že jo, ale to je jako no. To. Jo, ale jako každopádně ta polymeráza, pokud se nemýlím, ale možná se pletu, jako maká ve trošku nižší teplotě, než se denaturuje, ne? No fakt je ten, že GC bohaté úseky potřebují vyšší teplotu, jo, jako když děláš PCR, tak určitě potřebuješ vyšší teplotu na to, aby si je denaturoval, jo, takže je možný, že prostě se musíš použít opravdu jako protokol, který s tím počítá, no. A Terky, ty jsi myslel, jako, že ty GC páry by rychleji renaturovaly zase, jako teda při prostě vyšší teplotě? Jo, jakoby takhle, při té fázi té polymerace, tak je nižší teplota než při denaturaci. Což znamená, že jako pokud, jestliže prostě jako, že jo, prostě máš ten, že jako případně je tam ještě ten annealing, že jo, kde je ještě nižší teplota, což znamená, a jako je to jenom jako spekulace, možná to je blbost, jo. Ale jestli prostě není možný, že jako potom, co se po konci denaturace, zase jako sníží teplota kvůli nasednutí primeru a polymeraci, tak jestli to nevede k tomu, že ta jako sekvence spontánně jako se schytá k sobě, prostě, že se to lepí. Možná je to blbost, nevím, jako nejsem biochemik. Já bych to jako čekal, protože ještě zvláště tady ty GC páry dost často vytváří jako různé třeba sekundární struktury, že jo, prostě tím, že jsou tam ty jako repetitivní úseky, že se můžou častěji vytvářet nějaké jako vlásenky. To spíš, jako, to má Martin pravdu. Takže právě když se třeba sekvenují nějaké jako GC bohaté úseky, tak se právě ta annealingová teplota jako na srání primeru jako výrazně jako zvedá. Ale taky jako moc nevím. No, no ne, jako s těma herpinama a podobně to máš, Martine, pravdu. Tam jako rozhodně ty sekundární struktury můžou hrát roli. No. Jo, a teda ten rozdíl potom u nějaký ty polymerázy, která by byla specifičtější pro oblasti, kde je hodně GC párů, tak je to, že je schopná pracovat jako při vyšší teplotě, nebo ještě něco jiného? Hele, já opravdu jako na ty GC bohaté geny nejsem jako odborník, jo, ale
předpokládám, že to tak bude a bude asi robustnější. Jo. Ona bude prostě líp pracovat i s tou jako chybou, protože když něco GC bohaté, tak přesně tak, jako Martin říkal, tak jako tam budou sekvenční podobnost. To znamená, budou tam třeba častější repetice Gček. To je úplně nejhorší, že jo, když máte sekvenci repetice, prostě tak ta polymeráza se po nich sklouže a je to špatný. No. Jasně. A tak to je asi i v případě jako repetic i jiných nukleotidů, ne? Nebo jo, ten... to jo. No, ale jako prostě, když je to bohatý jenom na jeden typ jako těch, jako těch dvojic, tak to samozřejmě jako sklouzává k tomu, že ta sekvenční podobnost tam je vysoká a tím pádem jsou tam i ty repetice častější. Jasně. Což je, ale souvisí se stabilitou genomu, která může být klíčová, že jo, proto jsou GC bohaté.